Musím říct, že já jsem už zhruba od 55. a 56. roku sbíral vlastně na vlastní pěst původně vzpomínky bývalých odbojářů a zvláště partizánů, protože jsem si byl vědom, že k hnutí, které bylo v konspiraci, nemůžou být dostatečné oficiální prameny, protože hnutí v konspiraci se samozřejmě snaží vytvářet falešný obraz. Aby se uchovalo, tak musí odvádět cestu. Historikové potom dostanou tyto papíry, které jsou výsledkem snahy klamat úřady, že? A berou to jako fakt. Pokud se týká Serynku, tak jsem u nich byl několikrát předtím, než jsem to zapsal. A on prostě byl nedůvěřivý, nechtěl, myslel si, že jsem zkrátka řečeno policajt. Posléze, myslím, že to byla moje třetí, pokud si dobře vzpomínám, návštěva, že paní Serynková ho přemluvila, aby tedy mě uvěřil, že tedy nejsem žádný podvodník. Na podnět pana Krumhansla, on se zajímal o romské odbojáře, vydal knihu vzpomínek na romské oběti z Evropy a tam vlastně chybělo cokoliv od nás. No tak já jsem mu nabídl Serynkovy vzpomínky, jeho to úžasně zaujalo a vznikla z toho tato práce, kterou jsme potom, no víc než 10 let jsme na tom dělali. Asi o 10 let dřív, než jsem byl u Serynku, tak jsem byl u Ondru. Pan Ondra si naprosto jistě myslel, že já jsem nějaký tajný policista nebo co. Takže já jsem se ho zeptal na Serynka a on odpovídá. Serynek byl statečný chlap a já se vždycky za něj budu hlásit. A cokoliv já jsem se ptal na Serynka, tak Ondra stále odpovídá, já jsem zcela za ním. Romských partizánů bylo málo, protože české Romy vyvraždili dříve, nežli mohli partizánčtit. Na Slovensku jich bylo více z toho jednoduchého důvodu, že tam nebyla ta perzekuce tak důsledná jako v Čechách.